Pokus číslo 2. Když natáčíš s mikrofonem, tak si ten mikrofon zapni, abys tam neměl ticho v tom videu. Tak, dneska vejlet. Autem jsme dojeli do Rokytnice, auto jsme tam nechali, autobusem do Bartošovic a z Bartošovic po Zelený směrem na Čihák a Zemskou bránu, tam nedojdeme, utečeme do lesa a po té Zelený na Hřebenovku napojit na Červenou a potom do Rokytnice. Zpátky pro auto. Rovnou využijeme toho, že je tady turistický ukazatel a mrkneme se, jak toto vypadá. Tak, pokračujeme. Teď jsme prošli Bartošovice, to bylo po silnici záživný, pak jsme uhli na Zelenou, do lesa, táhlý stoupání a Zelená se potom stočila dvakrát doprava a už nás vede, aby jsme se napojili na Červenou, tu hlavní tady Hřebenou. Takhle krásný louky už je vidět. A pod náma, za tím zlomem, který vlastně vpravo teď není vidět, jsou Bartošovice. Možná ještě kousek tamhle za lesíkem bude výhled. Tímhle směrem potom vpravo, trošku když se stočíme, tak je Vrchní Orlice. Tady ten známý kostel, teď nevím, jak se jmenuje. A tuším, se tam natáčelo Labyrint, myslím. Teď nevím, jestli druhá série. Něco takového. Tak jdem dál. Tak zkusíme trochu místopisu. My jsme zastavili ve stínu a začali tady brousit mouchy okolo, tak rychle. Tak tamhle ten bílej flek, já to zkusím trochu přizumovat, to je teda zmíněný kostel ve Vrchní Orlici, který, jak jsem říkal, nevím, jak se jmenuje. Ten zoom je takový všelijaký, snad to zavostří, cože? Asi ne. No, tak dobře. Tak to odtáhneme. Podaveda silnice, to je docela známý, předpokládám, do Neratova. Tam je ten kostel se skleněnou střechou. No, my budeme pokračovat dál. Za chvilku už by fakt měla být ta Červená. Pořád jsme na ty Zelený zmíněný. Jsme o kousek dál. Ještě než jsme došli k tomu spojení k té křižovatce Zelený a Červený, Žamberské lesy se jmenuje, už jsem se konečně podíval na mapu. Tak tady najednou vedle cesty takovýhle betonový, jak se tomu říká, okop nebo žlab. A proč? Protože tady vlevo vedle cesty je jeden bunkr. Násep možná by se mohlo říct, že? Akorát to není nasypaný, tak to může být asi násep. To vybetonovaný, rigol, kolej, rejha. Takže jeden malej tady, tamhle vpravo v lese je něco většího. Vede k tomu ten okop. A já myslím, že bychom se tam měli jít podívat. Takže to tady zastavím a pustím to, až budeme u toho. No, nějakých 50 metrů od té cesty, jsme si to zkrátili tím lesem a už jsme tady. Z dálky to teda vypadalo trochu líp, je vidět, že ne, že asi se prostě o to nikdo nestará. No. Na mapě jsem nenašel označení názvu. Samozřejmě určitě to název mělo. Každý měl název, aby se v tom líp vyznali. A na mapě to není. Je hodně zničený. Jo. Zkusíme teda projít. Jo, a tady je objekt byl uzavřen. Aha. A důvod je, že tady hnízdí netopír. No, prosím. Střílna. Podívat okolo se asi můžeme. Jestli náhodou ten důvod spíš nebyl to, že se o to nechtěli stát. Jo, tadyhle klasická obrana
Nahoru asi nemá cenu chodit. Pěkný. Rozhodně, kdo si chce užít opevnění, tak tady jako v Orlických horách jsou toho mraky. Ani se nedivím těm Němčourům, že se jim to nechtělo dobejvat, že se toho báli, protože to fakt nechceš. Teď je to samozřejmě zarostlý všechno, takže není vidět nic, že jo, z dálky člověku to přijde, že to bylo k ničemu, ale k ničemu to rozhodně nebylo, když ty lesy tady nebyly. Mohli střílet do dálky, všechno hlídat na dálku bylo vidět, jestli se něco blíží nebo ne. Tak my jdem dál na červenou. Tak střihem jsme se přesunuli na zelenou, která už nás teda vede do Rokytnice. Mimochodem to je ta zelená, která jako se jde ta hlavní, že když se jde z Bartošovic nejkratší cestou, tak se jde po téhle zelený. Tak my jsme si dali navíc nějakých 8,5 kilometru, aby jsme se nenudili. Přišli jsme takhle z lesa, tady byla pěšina podél Obory. Ze začátku je to krásná cesta, asi jak si lesáci jezdí do Obory, že? A pak tak jako 300 metrů pěšinou, ale dá se. No a pokračovat teda dál po té zelený, už by to měla být takováhle cesta. Pak, jestli si dobře pamatuju, tak těsně nad Rokytnicí to bude modrá, ale až tam dojdem, tak to když tak ukážu. Tak můžeme. No, nějakých 11,4 kilometrů a jsme nad Rokytnicí. Na náměstí to píše kilometr ještě, to se tady obejdeme. Nahoře nad Farským kopcem, nebo nad Farákem. A krásně Rokytnice jako na dlani pod námi. A tady takhle tou hezkou cestou kolem vodárny se pustíme dolů. A kdo by chtěl a byl tady třeba večer, tak tady krásná lavička. A protože když si sednete, tak koukáte na západ, tak uvidíte, jak zapadá sluníčko v létě. Krásný pohled. A my jdem a příště zase někdy něco natočíme. Tak zatím.